Nazdar psychopati, rád bych opět přivítal Terču. Co si o tom klasicky myslíš? Nevadí ti to, že jsem tě tam malinko teďko dal dopředu? Můžeme říct dopředu? Nevadí, nevadí. Ale jinak další partička lidí, to jste asi viděli, byli jsme i ve starém městečku, kdy teda Berča a spol. Projevili zájem vidět i Bohunku, Milena, Jirku. Uvidíme teda, v jakým budou stavu. Jinak, tady je další zápletka, kdy tady je nějaký člověk, který vykrádá bezdomovce. Dokonce za Jirkou je další kryt, tam vlastně bydlí jeden nejmenovaný člověk, já jsem v tom krytu nikdy nebyl. To byl ten, co vykradl Filipa, ne? Nebo to byl... Ale nevíme, říkám, hraboval tady i Bohunce, vykrad Filipa, teďkon tady vykrad kryt. Půjdeme se pojat i za Jirkou, jestli ho taky se nepokoušel vykrát, protože tam to má docela dobře zabezpečený. Jestli jsi to viděla, tu petlici, má tam říže ve oknách, takže tam to není jednoduchý se dostat. Tak, a ty nám sdělíš tip, kdo si myslí, že to dělá? Já vůbec nevím, ale tady to mě vůbec nenapadlo. Ale to asi člověk, který tady je zběhlej v terénu a já si myslím, že ty bezdomovce zná. Filip Ostra říkal, že je možný, že to je člověk, který sleduje videa, ale já jsem říkám, nikde neukazoval kryt, protože sám nevím, který je někde tady vzadu a ten člověk nechtěl, abych tam prostě šel. Ale je to teda tady, oni údajně mají nějak zadělaný okna. Což mě před chvilkou Bohunka volala. Jinak teda máme červený víno, ale Bohunka chce bílý. Takže je možný, že nás klasicky pošle do píče. Můžeme to tam říct. No nic. To byl takový efekt. Čau. Ty jsi zlekla? Když jsem ti volal před chvíli. Ježišmarja, tady. Hele, co máte zadělaný? Jaký okna? Ježišmarja, tam je lidi. No, to přišli jenom tady se jenom podívat ještě dozadu, protože... Jaký okna jste zadělali? Jo, Ježiši. No, to je baterka. Dívej. Co? Jo, já myslím, že jste to zadělali jako nějakým dřevem. Takže vy jste tady jen takhle zadělali. Hele, máme tady jedno vajnost, kdy teda tady to asi znáte Filipose. No, Filipa. Pojďte se jenom tady nakouknout, to jsou prostě kámoši, ale máme červený, jenom bohužel červený. A jo. Zvládneš červený? Dobrý, jo. Nevadí, že červený? A my když teče, víš. Hele, tady teda ty jsi říkala, že nějaký člověk zase vybral ten kryt někde za Jirkou. Někdo vybral? U toho. No. Svatěl, Svatouš. Já jsem tam nikdy ani nebyl, že ani nevím, kde to je přesně. Jde tam za Jirkou, to má být. Za Jirkou. Ten v zemi, kryt. No. Ten v zemi. No. Jo, ale to já jsem o tom slyšel, ani jsem tam nebyl. A co mu vzali? Nebo... Rádio, sluchátka. A jídlo. No, jídlo. Hele, to, kdo to může dělat? To asi bude nějaký, říkám, vybral i Filipa, vám tady hrabal, zapálil teď nějaký stán, zapálil i toho Švandu. Já vím, pod mostem zapálil, takže hele, jestli to není nějaký třeba bývalý bezdomovec, nebo já nevím, kdo to může být. Hele, už mi taky napadlo. No. Takže to nemůžeš na to natáčet. Dobrý, tak já to stopnu. Dobrý, takže Bohunka měl nějaký typ, to si myslím, že je kravina. Hele, já to vám tady ztratil nějaký konzervy, jo, ještě. No, ale já si myslím za mě, jinak teď je zase Monika v terénu. Znáte tu Moniku, tu Slovenu, Moniku? Jo. Moniku, taková malá, přičmoudlá. Jo. Ta se teď pohybuje s nějakým Milanem, to je taková prolhaná chcanka. To je největší kurva. Která mě vždycky tvrdila do očí, že mě mluví pravdu. Jo. Vymyslela si, že je těhotná. Kdy teda ona prej má podvázaný vaječníky a nemůže být těhotná. Prosím tě, Aleši, no. To je největší pardubická kurva. Ty jo, jak tady je dlouho v Pardubicích? Já chci dlouho. Libor říká, že si myslí asi 2 roky, ale ta asi prcala úplně ze všema, co... Se všema, a kdy... No. Mladý Boleslavy byla, to vím. Aha. Něco povídala, že no. Tam má dítě ještě, nebo co. Jo, to má, na něj platí ale 400, mě ukazovala složenku, to jí dává ten Libor. Ale jí říká, že budu sedět, před 24. nám říkala. Že mají sedět? Dračkovýho. Mají sedět, jo? Měla jí sedět. Za co?
Za alimenty, že neplatila. A jo, aha, tak proto tam platila teď složenku. Aha, ona poslala 400, aby bylo vidět, jak, jakože něco platí. Jakože aspoň. A pak na ní nemají. Jo, tak to je taktika. Tak už to všechno vím, tak už to všechno vím. Aby jim zaspala hubu. Přesně, přesně, přesně. Jasně. Dobrý, jídlo máte nějaký? Máme, neboj se. Máte něco, jo? Takže dobrý, dobrý, dobrý. Brambory a uzeny. Dobrý, ale my jsme pojeli ještě zatračku, jestli ho taky nevybrali. A já si již tak stavím zítra. Uvidíš, jestli teda přijdou ty z toho. Z té sociální pracovnice uvidíte, no. Jo, jo. Kdyby něco prozvoň, hele, čau. Jo, není zahač, není zahač. Kouří někdo? Dokouřili jsme. Máte někdo cígo? Už nemáme. Ale oni nekouří, nekuřáci, to je v prdeli ta mládež. Čau, čau. Hele, není zahač. Jo, výborně, výborný postřeh, jo, protože v těch videosákách samozřejmě to lidi vidějí, řekl bych trošičku, tak, tak, tak. To necítí, ne? Vy jste se tam všichni podívali? I Perča měla tu odvahu? Tak, profesionální průvodce nás veď, jo, protože říkáme, já to teď budu mít normálně jakoby biznis, homeless safari, bude normálně klasický předprodej lístků, což si myslím, že by vlastně měl být levnější předprodej. A teď už něco takového je? Jo, Homeless Safari. Jo. Tak, profesionální průvodce. Kudy půjdeš? Já počuji za pomoc. Aha. Tak teď bude provádět teda Verča s Rokáčkem. Jinak Roky teda taky přesně zná cestičku, takže se nech klasicky vést. Tady jsou jako pce, jo. No, normálně. Zkus teda nespadnout. Jo. Pokud spadneš, tak... Tě zachytím. Dokonce včera po mně chtěla Majka, která byla totálně znečištěná, s rancema, nachcaná a válala se po zemi, abych ji poskytnul, abych ji zved. Abychom ji odvezli, ne? Jo, pak chtěla, abychom ji odvezli na nádraží, kdy teda šla klasicky somrovat. Jo, protože zřejmě asi ženská má větší úspěch, si myslím, než samozřejmě ty naši herci, ty mají nevídaný úspěch. Ty mají nevídaný úspěch. A jak tam se jí před tím interem, to může říct Filipos, autenticky, že teda dneska, ne, tak teď tam, rovně, tam je. Ty jsi tam dneska byl a pozoroval cvrkot, řekl mi cvrkot, a jak to tam probíhalo? Vybíral, přímo to je, jak kdyby si vrah vybíral své oběti. Tak, seděj a vybírají si oběť, který ho půjdou klasicky osomrovat, anebo ty lidi za nima chodí sami. No, málo kdy. Málo kdy. Co? Co vy? Kdy dneska tam byli, říkali. Za nima? Jo, 4 lidi a, nějaký, že jim koupil 5 myší a... Myši? No, 5 myší a pak chtěl hada si koupit, nám říkali. Ale oni ty myši si koupí, mají to den, pak jim to uteče, nebo já jim tam jedně tak cíplá. Mi to upadlo a zašlápí. Ale nevím, co ani k tomu už jako říct. To už ani není normálně vtipný. Kudy Roky? Tak, rovně. Rovně, houně. Tak, a něco tě kouslo? Filipos, můžeš poškrábat naši novou průvodkyni na zádech? Nechci zase tak přes držku. No tak, hele, teď se nelekni, on tě tam, tam vidíme nějaký jakoby pupínek, takže tě Filipos teď profesionálně poškrábe, co? Jo, to je stranec. Ne, tak půjdeme rovně, půjdeme. Ono se tam teda jakoby dá dojít různý... Pojď, Roky. Roky, pojď. Co tam jako tvoří? Canky. Ale normálně ho klasicky přitáhni. Protože jinak tady budeme čekat, tak čekáme, až Verča zavelí. Ale myslíš si, že bys měl třeba čas nebo zájem o brigádku tady dělat průvodkyni, Home Safari? Výborně, tak samozřejmě to se dohodneme. Ty děláš co? Co děláš třeba za prácičku? No tak to bychom mohli udělat, kolik bys chtěla třeba na za jeden průvod? 500? 500? Tak ono by třeba byly 4 za den. Měl bys dvojčičku. No tak výborně. Takže lidi, pokud byste o to někdo měl zájem, samozřejmě bychom udělali skupinky. Bylo by to třeba po 10-15 členech. No a půjdeme do toho klasicky. Takže za chvilku vidíte. Takže výpravička se blíží v čele s Verčou, novou průvodkyní. A já si myslím, že kdybys ty byla průvodkyně, tak bychom mohli i trošičku navýšit stupenky. Kolik si myslíš třeba za na jednoho člena stupný nebo stupenka? Bylo by to vlastně jakoby jedno kolečko v kompletu, to znamená stanovištěčko, kryt,
budova. Roky, pojď. Ty vůbec ní neumíš. Mohli bys mi třeba palouček, vyhořat tady teda pod most. Tak kolik by byla třeba stupenka na osobu? Kolik bys mi udělali? 200. 200, to znamená, když bude 15 lidí, 3000. A studenti bysme... A seniori taky. Ono vlastně pak by to mohlo být celoplošně a mohly by chodit i školy. Normálně výpravy. Takže pokud někdo... Exkurze, samozřejmě. Jo, pak bychom teda museli trošku upravit ty výběhy, že jo, aby prostě zvěř... Protože zvěř je kolikrát agresivní. Můžeme říct, že je kolikrát agresivní, což je teda patrný i z toho paloučku, jak jsme tam dneska byli. A tam se dějou, řekl bych, brutality. Jo, kdy teda Filip postav asi, já nevím, jestli jsi tam byl... Parkas tam byl, bez kamery, a můžeš teda říct, že to tam je docela, ne? Hele, tam jsou hřevy, hrvačky, bo vajnost klasicky, bo píčoviny. Dobrý, takže my za chvilku jsme u toho krytu, kdy teda dáme, máme co ještě? Vy máte vodu. Vodu máte furt? Výborně, tak to si myslím, že je Jirka jedinej. To je dál teoreticky. Co? Vajnos? Vajnos máme ještě? Bananos. A bananos? To znamená jako... Bananos kolikos, klasický? Co? Ale centrála frčí, já jsem mu teda včera přines benzín, takže doufám, že dnes zase nebude chtít. Protože tady jako je klasika, že chtějí benoš. Ale teda víno jsme mu ještě nikdy nepřinesli, takže to bude taková premiéra. On se neurazí, ne, to on se určitě neurazí, jako protože... No, on taky pije, samozřejmě, taky. Jako má ve scénáři, má pít mý, ale... Tak počkej, já možná jdu prgo. On teda bude asi vevnitř. Jasně, my se budu dívat na telku. Takže jenom asi ho pozdravíme. Hele, tam se dívajte. Sledujte to. Centrála jede. Hele, oni možná teda ležej. Takže dáme jenom... Jirko! Jirko! Jirko, můžeš? Čau, hele. My jsme šli jenom kolem. Nelekej se, protože jsme byli za všema, byli jsme i tady nahoře. A jestli se neurazíš, já teda vím, že až tolik nepiješ, ale jedno víno můžeš si dát? Nevadí. A tady máš nějaký, teda co nám zbylo, voda. Voda, nějaký banán, salám, vodu. Takže říkám, že jdeme, když jsme byli tam nahoře. Zase prý vykradli to, jak má v zemi ten kryt. Mě říkala teď Bohuna, že ho vykradli. Už o tom? Rádio, nějaký píčoviny. Když tady, jak má tam někdo záru kryt? Jsi sám nebo jsi za ruskou? To má ještě jiná z vás, že tady je taký kdo kterový a taky. Aha, jo. Ráno a to ještě je všichni zvečí, tak větší, které. Jasně, to jenom, že říkám, že tě půjdu pozdravit, tady teda. Já. Ty tady jsem zpátky, když mají to peníze. A pak se vystane. Dobrý. Ale nebudem tě rušit, tady si pěkně vrčíš. Také tady má, ale nepolezeme tam, necháme ho tam prostě, ale prostě jdeš si pozdravit. Ne, nemá nikdo cigáru. Máte někdo cigo? Jedinej Filipos, protože to je bezdomovec a ten má vždycky cigo. Máte někdo cigo? Somr, kdo má cigo? Cigo. Jedinej Filipos, ty musí jedině ubalit. Tak, co si tady o tom klasicky myslíš? No tak je to asi tady nejlepší. Nejlepší, tak super. Ale můžeš se jenom podívat, Verča tam k tobě, jediná. Tak jsem tě jako VIP přednostně. A jo, tak to je masakr! Já jsem tady ještě, Jirko, také nikdy nebyl, když tady máš televizi a za... No. Tak to je masakr! Ty si vaříš něco? Užívám si vůbec, pesu. Tak to je bomba, ví tady. Ale nesíš ten nechat Verču? Mě myslím, Hanuka zabila, ale... Ale s nás by si tady, ne? Podívej.
Verči, mi tady snes. Co jsem s ní dělal? Co by dělala ona se mnou se starým nemocným dětkem? Nejsi až tak nemocný. Ale tak dobrý dělal. Ale myslím si, že vynikající. Chlapi, jenom třeba ve dveřích se můžete mrknout. Ve dveřích se jenom mrkněte tam. Ve dveřích. Tak se tam jenom také mrkněte ve dveřích, jo? Nežu tam nežám. Jenom také ve dveřích se podívejte. Oni přijeli až z Chomutova, Tak se jenom mrkněte také ve dveřích. Oni přijeli z Chomutova, tam nechci, aby jsme tam lezli, oni se jenom podívejte také ve dveřích. Ale takže jdeme. Díky, že se zastavím. Čau. Co? Nech tam má vynikající záchůdek. Kdybyste někdo potřeboval vykonat potřebu. Co? Nepotřebujete? Tak, ale on ten roky si dělá normálně s tebou, co chce. Jo, to znamená, že je potřeba rázná ruka. On pochopil, že samozřejmě... Tak a zeptáme se klasicky, Verči, co si o tom tady myslíš? Já jsem říkala, že to je jako super, že to tady takhle má... Nařáchlý. Má to tady nařáchlý. Vynikající, říkáme tady teda i uklizino. A hele, nevím teda, jestli je něco jako, dneska... Jakože jsem celá dobře, vaří si tam, televizka furt jede. To zase můžeme říct, on se samozřejmě to je trošičku, řekl bych, vrah. Ale takový specifický člověk, který se i distancuje, řekl bych, od ostatních. Ač teda, když má vajnost, tak samozřejmě chodí na vycházky a tropí taky píčoviny. Taky tropí píčoviny, takže to je fakt takový člověk, o kterým já si do dneška nevím, co mám ani myslet. On se tak jakoby směje záhadně a v té jeho hlavě, protože on fakt není ten člověk blbej, se mu honí asi nevím co, nechci ani na to myslet. Každopádně lidi, raději ve vlastním zájmu sem nechoďte. Sami. Jedině teda v průvodu s průvodkyní Homeless Safari. Tak, někdo něco chce říct? Nechce, no vidíš to. Tak, Verčo, budeme pokračovat. Tak, takže víme, že Verče je z Kolína, je 21 roku, momentálně je teda svobodná, ale bohužel nikoho nechce. Což je teda zajímavý. Proč? Takhle nám je už otázka. No jasně, to je na tebe. Pojdem teď jenom s Verčou, jestli vám to nevadí. Mně ne. Vadí vám to? No, to je jedno. Tak, povídej. Protože mi to prostě vyhovuje, když jsem sama, nemusím řešit jako nějaké vztahové nesmysly, jdeme tomu. No tak třeba někdy to zase je člověku jako smutno takhle, ne, po večerech. Stižte se tam, mládeži! Nepotřebuji vás jako tady překřiko. No, a počkej, a ty jsi měla, no. Vyhovuje mi to, když jsem takhle sama. A ty jsi měla třeba nějaký vztah? Další? Neměla? Nikdy jsi neměla jako nějaký další vztah? Já jsem narazila vždycky jako prostě špatně. To pravda. Takže takový krátkodobější? Půlroční byl nejdražší. Ježišmarja, no a co se teda nepovedlo? Jestli můžu malinko vyzvítat, klasicky. Co se nepovedlo, prostě jsme si nepovedli. No takhle je možný, že třeba na tebe čeká právě ta láska. Pravá, protože jako třeba já se svojí ženou mám tu pravou lásku, protože jsem s ní 20 let. 20 let, v 97 jsme se poznali. A vlastně teď pojedeme na dovolenou, to ještě lidi nevíte ani kam, ani nevíte kdy. A budeme slavit 20 let. 20 jare. Hele, Meissner nemá doklady a myslím si, že to nebudeme úplně přesně pokoušet, ale uvidíme, protože s Meissnerem jsem chtěl jet po republice a můžu možná prozradit malinko po republice bez peněz. A nechci, dál už nebudu prozrazovat. Tak, jedeme opět teda k Verče. Filipo, chcete si něco zeptat? Na to nejhlavnější, mě to taky zajímalo. Telefonní číslo říká samozřejmě nebudeme. To bys měla, asi by si musela normálně změnit operátora, nebo úplně, jako já nevím, jestli máš paušál, nebo co máš, to bys musela úplně zrušit. Tak, pokračujeme. Kam se chystáš na dovolenou? Ale já asi někam letos. Jak je to možné? Že pracuju a musím psát bakalářku a no a třeba na 10 dní, 12 dní někde k moříčku, kdyby tady nějaký zrovna divák tě chtěl pozvat za darmíko klasicky. Co? Ne, že by v tom byl nějaký postranní úmysl, ale prostě, že to je člověk, který by tě rád třeba pozval, tak bys mu řekla, ne. Vidíte, ale zase to je potřeba samozřejmě vědět. Tak, kdyby tě třeba chtěl někdo potkat klasicky, jako průvodkyni a domluvit si s tebou samozřejmě nějaký lístek na safari.
Kde je možné tě potkat? V Kolíně. V Kolíně. A konkrétně? Nebudeme. Lidi, já z té Verči nic nedostanu. Bohužel z ní nic nedostanu. Filipos, pomoz mi. Ty jsi stejně jakoby věkem? No, stejně. Ne? Tak pojď. A ukaž se, jak jsi jakoby nazáchlej. Pojď. Tak, uděláme takovou jako... Kdybyste se jakoby náhodně potkali, jak bys to provedl? Tak, Filipos, akci. Dobrý den, nebo jak bys to řekl? Ne, řekl bych dobrý den, tak jako starost. Ne, neznáte se, teď se neznáte a jdete normálně, jste se tady potkali. Potkali jste se, že jdete normálně... Co? Na safari. Jdete na safari a ty jste se potkali. Běž trošku k ní, já jsi v záběru. Ty vole, já nevím, vole, kamera z těch jeden, klapka. Tak, jedeme milostná scéna, 303 poprvé. Tak, jedeme. Dobrý den, nebo... No, jedeme. Zase se učili scénář. Tak, jedeme. Kamera. Kamera, tak jedeme. Málo se zaplatil. Počkej. Tak, kamera, jedem. Proč já? Třeba mě už jsi vydal, ale... Ne, tam bylo, že ty... Tak pojď. Vole, jsi neučil scénář. Tak pojď. Pojď, povídej. To je dnes krásný, den, nebude pršet? Povídej. No, to je ono, a jeď, pojď. Ne, ale že ne to. Já vás tady malinko dneska klasicky trápím, hele, ale když se mě poštěstí takováhle krásná slečna, aby byla videosáku. Lidi furt píšou, my chceme nějakou krásnou kočku, my nechceme takový, co tam třeba máš, takže Monču s jedním zubem. Dobrý, já jdem stopně a za chvilku uvidíte. Tak a na konečné cestě Home Safari čeká kdo? Patrik Horák, ale bude to asi teda další nový průvodce, takový pro děti, můžeme říct pro děti. Jo. Tak hele, koho bys chtěl speciálně pozdravit? Tak speciálně Marka Fajta, protože mi nevěřil. Fakt jo. A ještě Ondru Fajta a Filipa Jadrnýho. Pak to jsou nějaký teda nevěřící Tomášové. Jinak teda opakuju, tady to je novej průvodce, říkám pro děti, protože ty výpravy budou i pro děti. Samozřejmě Home Safari. A ty asi teda sleduješ videa. Jo, baví mě. Ale určitě tě můžu třeba taky zapojit do videosáku, když budeš chtít. To se můžeme klasicky domluvit. Dobrý, takže já dám stopping a za chvíli Daros. Ještě si někoho teda pozdravit na závěr, Ros? No. Paní profesorku, tátu, mámu. Jo, tak zdravím tátu. Takže lidi, máme tady závěr videa, kdy teda se loučím s chlapákama, se slečnou, s Verčou z Kolína. Chlapáci Chomutov, to jsou tady místní rodáci. Tak, děkujeme, že jste teda přijeli a samozřejmě na závěr bude mluvit Verča. Klasicky. Tak, pojď si do toho. Tak, co bys chtěla ke dnešní výpravě takový double říct? Tak bylo to zajímavý, určitě se přijďte podívat taky tady za bezdomovcema. Kupujte v přeprodeji lístky, kdy tam budou nějaká slevička. Průvodčí, že jo. Bude samozřejmě vyobrazena na všech tiketách, bude v plavkách, to můžeme už malinko prozradit, protože se budou dělat vlastně profesionální fotečky. Čekaj, tak ty mě vyjazuješ, jo? Co? Ty mě vyjazuješ. No ty jsi jakoby samozřejmě pro chlapy. Jo. Pro chlapy a pro slečny. Takže vlastně pro, můžeme říct, pro gejmeny a pro slečny. No a Verča samozřejmě bude pro chlapáky. Tak, co ještě teda úplně... Povídej. Já už nevím, co mi říct. Průvod teda začíná klasicky ve... 8 ráno. 8 ráno, výborně. 8 ráno, sraz před Albertem. Tak, bude před Albertem vždycky sraz, 8 ráno. Pak budou teda... víno, živo, vajnos. A tak. Cíga. A vlastně pak se bude svážit takovým mikrobuskem, to můžeme už prozradit, který bude popsaný viditelně Home Safari. Tak, takže to je asi tak všechno. Hele, takže já už tě nebudu trápit, a co? Razaci, nechrápejte! Takže lidi, máme tady ještě takový bonus, kdy teda chlapáci si pro svýho kámoše, což je fakt nevídaný, udělali takový pozdrav. Takže já dám střih do videa poprvé. Ale tak to je vynikající, kdy teda Montiu se sem vůbec neviděl, chlapáci. Byl tam, no, měl tam košík a měl v něm 5 korun a berle. A
Jo, nešel teda chrápat zase za ty koberce? No, nevím, kam šel chrápat. Ale on tam byl s náma až do konce? No, on tam byl, když jsi přijel. No já už nevím, protože já to mám normálně zmatek v těch hercích a samozřejmě jsem teda zabíral nejvíc. To jste asi lidi teda pochopili, kdy teda Verča se nemá vůbec k odjezdu, proto ještě bude takový tady bonus a naposled na závěr ji vypromujeme. Takže Verča 20... Ne, ale počkej, tak na závěr ještě tady vlastně uděláme takový interview s Rokáčkem. Prosím tě, Rokáčku. Ne, ale on, tebe se chce zeptat, tebe se chce zeptat. Klasicky by se tě chtěl na něco ještě zeptat, Rokáč. No, a musíš do dřepu, protože on je malinký, on ne... Tak, prosím tě, Rokáčku. Ne, zeptej se tady Verči. No, jasně. No, tak slyšela jsi? Tak odpověz. Takže jsme se šli ještě podívat s Filiposem na rampu, kde by teda měla být údajně Monča s tím novým hercem Milanosem, takzvaným bezprsťákem, můžeme říct bezprsťákem. A má to být někde tady. Ale nevím přesně kde. To znamená, on tady těch skladů je vícero, jo, ale říkal mě ze zadu na rampě, když jsem tady vlastně potkal Monču ve čtvrtek noci, tak ukazoval... Je tam někdo? No dobře, tak já dám stopping. Takže lidi, bohužel stanoviště Monči a Milana jsme nenašli. Takže pohodně vám zkusím natočit. To je takzvaný puštík, lidi. Takže je možný, sledujte. Ale říkám, těch prostor a míst, kde může být, je tady mrak, jo, těch skladů, protože říkali, že jsou na rampě. Tam třeba vzadu je taky něco. Čili tam je něco jako vypelech, ne? Co to je? Vidíš to? Ne, tady jsou nějaký. Jo, ale vypadá to, že teda Monča tady není, protože dneska jsem volal s tím bezprsťákem. A údajně se mají přemysťovat na 2 dny do Dašic. Jo, a nevím teda, co tam mají dělat, kdy klasicky zase pomlouvali Liborosa, takže tam ta... Ale to se jede 8:55 ze všech stran. Ale takže tady něco vypadá, že kočárek, což je stopa bezdomovecká. A sáňky. Samozřejmě v létě sáňky je potřeba. Ale takže my se tady ještě mrkneme a pokud teda je najdeme, tak vám to klasicky. Takže jsme to tady s Filiposem, řekl bych, pošmědili křížem krážem. Bohužel se nám nepovedlo najít Monču. Ale tady nějaká stopa. Ale on se tady ještě schází různá mládež. Takže to může být klidně od nich. Tak co řekneme teda závěrosom. Můžeme říct, že lidi asi už teď pochopili, konečně, aspoň teda doufám, co je bezdomovec zač. Já jsem v začátku byl, řekl bych, naivní a velice důvěřový, kdy teda teď je budeme klasicky vyjebávat. Jo. A myslím si, že i ty videosáky budou zajímavější. Ne? Už některé jsou. Některé jsou, protože jak oni ke mně nebo k nám, tak klasicky vrátíme, aby to bylo 1:1. Samozřejmě, myslím si, že stejně na ně nikdy v životě mít nebudu. No, protože ty lidi jsou třeba na ulicích 20 let a 20 let praxe, prolhanosti, pichcenosti, brutální, hele, to se nedá překonat klasicky. Takže asi co? A 1, 2, 3. Jebej!